Zdravím a vítám vás všechny u čeho jiného. Teď poslední dobou je to trošku oblíbenější, ale rozhodl jsem se, že si dám jedna v jedničku v Řím 2 Total War, Rome 2 Total War, jak chcete říct, tak tomu říkejte. Já jsem tu zde za Kartágo a s pohledem na naše balárské prakovníky se můžeme pustit pomalu do bitvy. Co jsem tak trochu minul, myslel jsem si, že tohle je mapa typu Nemetocena, ale kdybych chtěl být nakonec hodně pěkný parchant, tak koukám, že zrovna na té mapě je tady ta obrovská hora. Nevím, jestli jsem jde asi čelně vyšplat vzhledem k tomu, že na minimapě je nakreslený, že tu je vlastně skála, přitom je to poměrně hezký kopeček. Tam si vylíz, tak si myslím, že mě odtud jen tak nevyže. Nicméně já nejsem zbabělec a takovýhle věci zatím nedělám. zatím. Nedělal bych to asi ani normálně, pokud by mě fakt nenutil. Ale můžeme asi pomaličku začít. Tuhle bitvu jsem se rozhodl natočit i z toho důvodu, že byla docela pěkná a vyrovnaná. Dost vyrovnaná. Co tu mám teda, jsou další brakovníci, které mám vepředu. Já jsem se teda hodně bál slonů, takže jsem si vzal víc střelců. Navíc, já jsem si zahrál Kartágo a pak jsem zjistil ta bakterie může mít ty indický obrněný slony, já nemám nic pořádného. Peltasti se mi brát nechtěli, Kartágo nemá žádný jakoby turejský kopeníky, co jsem zjistil, tak jsem teda říkám, vzal víc střelců, mám tady dvakrát krécké, dvakrát baleáry, což by mohlo stačit. Mojí čelní linii, my jsme teda chvilku na sebe koukali, co kdo máme, tak tvoří libiští, ne hoplité, ale libijská pěchota. Za nima mám tady dvakrát tyhle ty tvrdý hochy. Ty honíkrát vytrhnou trnspaty. Námezní urození válečníci, velice výborná kontaktní pěchota. Tak ty mám dvakrát, generála jako urozené jezdce, kartáginskou jízdu čtyřikrát, plus ještě pozdní kartáginský hoplity a podporu, protože ta jízda jakoby je taková OK, ale nic převratného. Zároveň vím, že bakterie taky má poměrně šikovný a silný katafrakty, no a nesmí chybět další žoldáci, jsme Kartágo, tak tu máme námezní nubickou urozenou jízdu, já už to pustím normálně. Protože moje armáda je teda představena, poměrně dost spolehám na žoldáky, co si budem, ale to už je taková identita toho Kartága. Proti mě je bakterijský hráč, ten tu má urozené bakterijské jezdce, ty bude myslím, že mít čtvery, na každém křídle jedny, dokonce má jízdní střelce, ale koukám se, že oni mají dostřelit jenom stovku, ty moje mají dohod 80, tam není tak velký rozdíl, tak se furt snažím jakoby dostat se blíž k němu a doufám, že budou házet o štěpy, no, ty chlapci moji. Budeme teď trošku mezi sebou jako svekle nahánět, čachrovat, zatím žádný velký ztráty. Trošku i doufám v to, že moji mají štít, tak by ty střely mohly lépe vykrývat. A pořád se jakoby snažím jezdit spíš já na něj, než ona mě. On chce využívat dostřelu, chce mít samozřejmě jistý ten dostřel. Já už něco myslím, že trochu padá, ty luky jsou nepříjemný a dosti silný. Takže v tomhle bude trochu problém, úplně nevím, jak to rozlousknout, hlavně nemám, co se kavalérie týče, silnější kavalérie. Tu má helenské katafrakty, dobré určitě zmínit, že tohle nejsou takový ty standardní peníze, na kterých hráváme s klukama ty 2v2, byly tam nějaké, bylo tam nějakých 16 000. A taky i bylo znát, že ne proti každý frakci chce hrát. Já jsem třeba tady viděl, že má bakterie, jak si říkám, ha, tak já si vemu Spartu. A pokud se, když jsem tam dal Spartu, tak si chlapec vzal hned Římany. Tak říkám, OK, tak tady asi nebudu proti Římanům, nechci jít se Spartou, zvláště pokud to bude lepší hráč, tak mě těma mečema useká. Tak jsem se dal Kartágo a on si vzal zpátky bakterii. Tak říkám, OK, tak chceš hrát bakterii, necháme to takhle. Kartágo jsem se nechal a šel jsem do toho. Co se týče teda jeho stavu, jeho linií, tak tu máme žolnéské syrské střelce, což je silný, ale furt spolehám na ty své baleáry.
a vystavuju teda boji jenom je. Samozřejmě jsou siřaní obrnění, ale furt mám baleáry a prakovníky, měl bych vystřelit víc střel jak on. A celkově na to je vlastně věc, na kterou já hlavně spoléhám. Já budu schopný ty střelce aspoň hodně pošramotit a pobít. Vidím, že mám velký ztráty, že ty syrští střelci mě fakt jako drtěj, hezky zaměřuje jednu jednotku, aby mě co nejvíc popálil, ustřílel takzvaně, a docela se mu to daří. Už musím do toho vrát i ty kerecký lukostřelce a daří se mi teda aspoň lučišnický souboj vyhrát. Plus ty harcovníci fungují poměrně moc pěkně, nemám tak velký ztráty, zatímco on v těch lučišníkách už docela jo. Jako pobíjíme se celkem navzájem, ale je to stále poměrně dobré. Tady by to popadalo jako zvláštním stylem, nevím, jestli on mi zaměřil tu jednu jednotku a takhle mě dobře postřelil, možná jsem byl v tu chvilku moc zády, nejsem si jist úplně. Teď ty luky začínají se lepší, je to fakt vyrovnaný souboj, co se týče harcovníků na koních. Liny na sebe koukají, on hodně používá ty formace, jak štítovou stěnu, tak samozřejmě falangu, protože má pikeníry. 4 pikeníry v toraxech a šermíře v toraxech. Na křídlech má hoplity v šupinových toraxech, ale to jsou prostě hoplity klasický, jo. Ono je vlastně, si to budou házet, poznáte podle toho, jak to kopí drží. Ten oštěp drží spíš hrotem k zemi. Ale co se týče teda střelců, tak jsem vyhrál. Já teď malinko doufám, že mu kréťanama postřílím pokud možno ty pikeníry. Co nejvíc, že mu je oslabím. Malinko v to doufám. A co se týče kavalérie, no maličko možná příliš přeceňuju vlastní kavalérii. Já to koukám, že je tomu tak. Když máme docela slušný bonus proti velkým, furt jsme hmotnostně slabší jednotka. A ty helenští katafrakti už jsou opravdu dost silný, hodně silný. Harcovnický souboj stále probíhá, je to tam vyrovnaný. A co se týče teda těch střelců, no jo, už se to začínám konečně víc hlídat, ale mám pocit, že budu mít za chvilku hrozně málo munice už. A pikeníři v toraxech, naprosto netknutý, já to už jsem pár sal vypálil, docela jsem se i divil. To je možná, si říkám, jestli se tam neměl si hrát trochu s municí, jestli jsem neměl zapnout tu těžkou střelu vlastně, protože toraxové jsou, ty pikeníři už jsou obrněný, ale už to začíná padat. To je možná, jo, to je jedna z chyb, co jsem tady udělal, ale ne ta největší. Na tu si budete ještě muset chvilku počkat. Ale jo, pomalu se mi daří ty pikeníry sundavat, no, ty kréčtí lučišníci jsou opravdu velice dobří. Co se týče mých prakovníků, to bych měl ještě dát asi trochu dopředu. Já jsem jim naklik totiž jenom útoky. Prakovníci by měli střílet po střelcích a střelci do pikeníru. Ale jo, poměrně to padá, i takhle zepředu. Není to avšak nejlepší pořád. Asi by bylo lepší, kdybych fakt ty střelce měl před nima. Nevím, jaký vliv na přesnost to má, když střílíte takhle přes ty hlavy svých spojenců. On si všímá ztrát v pikenírech, stahuje to pokud možno víc do zádu. Ale furt si myslím, že mám výhodu co se týče střelby, když munice není, jak jsem říkal, už příliš mnoho. Teď mě hodně zajímalo, jak bych rozluskl tu jízdu. Rád bych ty katafrakty nějakým způsobem poškodil. Mám tu ještě tak v záloze, kdyby opravdu proběhlo souboj kavalérie, tak aspoň ty jedny hoplity. A pomaličku víc stahuju celý své vojsko na tuhletu stranu, abych mohl takhle začít jakoby tlačit a bojovat. Nicméně úplně se mi to nepovede, jak jsem chtěl. Odchytávám jednu harcovnickou jízdu, tu slabší. Takže maličký vítězství trochu pro mě. A teď se do toho vrhá i on se svojí kavalérií. Navíc má ty katafrakty, má tu urozený jezdce. Co se týče kavalérie, tak je prostě strašně nade mnou a vypadá to, ale že nedá charge, to je velký štěstí pro mě. A úplně mě nečargenul. Zároveň se taky přesouvá s tou armádou spíš jako víc do prava, když koukáme z tohohle pohledu.
Ale jako jo, myslím si, že šance tu furt je, jenom bych potřeboval na této straně uvést do boje aspoň ty hoplity, abych mu chytl ty jeho jednotky. On přisouvá svý hoplity, což dělá moc dobře, takže furt, co se asi týče kavalérního boje, jak je na tom mnohem lépe než já. Nicméně přijde mi, že se trochu nešikovně přesouvá kolem mých linií. Libyjská pěchota už vrhají oštěpy, jsem si říkal, že je divný, že nevrhají nic. Já se do toho vrhám, chytám mu jeho linie, zároveň myslím, že ty má hoplitama. Možná do toho pošlu ty námezní šermíře, to bude asi mnohem lepší. Chytám mu teda jeho linie, kavalérní souboj probíhá, nicméně ten asi úplně vyhrát nemůžu. Ta jeho jízda je opravdu lepší, plus tu má i taky nějaký kopeníky. Já už v tom samozřejmě mám vrhnutý kopeníky, dokonce odchytli katafrakty, ale mám pocit, že oni z toho stejně budou schopný vyjet, plus moje jízdy začínají trpět jako psy. Co se týče ale souboje zde, tak mají námezní urození válečníci ty kopeníky úplně rozsekají. Pěchoty bychom měli mít vyrovnaný, i když já na tom budu asi lépe, protože jsem vrhl oštěpy. Každopádně teď velkou proměnou budou hrát pikeníři, kteří na tom středu budou úřadovat. A dost nepříjemně, já se tomu snažím vyhnout. Druhý urození námezní válečníci budou samozřejmě dozad do boku nepříteli. Na této straně jsem vyhrál, plus si podporu trochu i ten boj generálem. A vypadá to poměrně dobře. Momentálně pro mě. Já kde si to všímám těch pikeníru, tak se snažím ustoupit. Určitě nechci, aby mi ty pikeníři rozbudili linie. Každopádně mám takový dojem, že si toho nevšimnu úplně všude. Jo, tohle je dobrý. Teď se mi podařilo i odchytit poměrně šikovně ty pikeníři. Bohužel urození válečníci dostali charge dozad. Ale ku podivu to s nima vůbec pořádně nehnulo. A já naopak chargeu do jeho generála. Plus těch pikeníři. To je celkem dobrý. Hodně mých jednotek už koukám, nemá munici, minimálně tady ty kreční střelci, a ti se vrhají na pikeníry dozad. Já se do nich snažím střílet, ustupovat tak nějak s pěchotou, ale zaznamenávám docela dílčí vítězství, bohužel jeho kavalérie se našla cestičku a útočí do mých kréckých útočníků. To bude hodně bolet, to bude nepříjemný, možná ale furt lepší, když to schytávají ty střelci, kteří už nemají skoro munici, než aby mi mydlil tady moje pěšáky. Což o co se pokouší, já vrhám tu slabší jednotku, abych trochu blokl ten charge a nedostal takovou dardu dozad. A furt je to docela pěkný boj, poměrně pěkný boj. Koukám, kde tady má ta katafrakty, které už si nabrali killy, já v tom mám své hoplity a koukám, že občas se mi nedaří no, správně zautočit a bojovat. Například jsem tam byl nepříjemně do pikeníru, ale jinýma jednotkama, prostě kde jsem si to dobře všiml, tam se mi samozřejmě daří. Jo, tady vidím, tady byly ty úspěšní pikeníři, no ty jsou tu nepříjemně. Bohužel moje libyská pěchota nezvládá no, se probít zavčasu. Ale je to celkově docela pěkně vyrovnaný boj, těsnej, nebyl to vůbec špatný protihráč. Naši kopiníci, co podporovali kavalérie, tak se zde střetli a jeho hoplité v šupinových toraxech, tak jsou opravdu lepší, co se týče kontaktního boje. Víte, že mají větší staty. Mají mají nějaký chevron, ale v dlouhotrvajícím boji prohrajou, ale zdržou aspoň tu jednotku, která se neúčastní boje. Moje pěchota, ta co může, tak vrhá. Chytám sem tam ty katafrakty, i ty mečové jednotky jsou katafrakty schopný sundat, plus pořád útočím do boku a dozad tím pikenýrům, pokud to samozřejmě zase jde. Kreju si kopeníky tak nějak boky, ale nemůžu být všude. Tady se mi to pěkně podařilo nakonec otočit, aspoň otočit, to je to hlavní. Ajajaj, já tady jdu dokonce s hoplitama čelně do pikenýrů, ojojoj. Tam jsem to akorát špatně nejspíš naklik. Souboj generálů máme.
Na jedné straně, kde můj generál dostává samozřejmě abilitku, koukám, že je unavený, mohl jsem mu dát ten druhý dech, ale měl by to určitě vyhrát. Moje vlastně v podstatě má 3/4 stavu a jeho je skoro mrtvej. No a v tuhle chvíli oponent tak nějak poznal, že asi to není úplně jeho výhra a bohužel uznal porážku a vyskočil z toho. Což je škoda. Myslím si, že jsme si tedy mohli užít pár ještě pěkných záběrů na vlastně nepřátelský vojska. Škoda, že teď v této chvilce už nejde to káčko. Mohlo být poměrně pěkný screenshot. Nedá se svítit. Dáme konec přehrávání. Jo? Takže máme tady pěrhovo vítězství. I když myslím si, že nazval bych to spíš těsné vítězství než pyrhovo. Ztráty jsem měl, ale nakonec jsem vzal o dost nepřátel víc. Určitě velká výhoda byli moji střelci. Ty to v podstatě vyhráli. Bohužel jsme si na sebe vzali příliš moc munice. Mně už nezbylo tolik šípů a kamení na jeho pikeníry, což je škoda. Ale aspoň jsem se zbavil těch jeho střelců. To myslím si, že pro mě bylo klíčový. S tou jízdou jsem to tam fakt vymělouk. Tam jsem měl ty hoplity, nebo celkově tam přesunul možná víc vojska. Akorát bylo potřeba mít dost šermířů na zafixování té jeho pěchoty. Když na to koukám teď takhle zpětně, reálně mi možná stačili jedni ty námezní urození válečníci s tou libijskou pěchotou a jedni jsem si mohl možná odvelet i na ty katafrakty, ale nebo naopak mít tam oba kopeníky, tyhle ty by vlastně námezní by obsloužily zálohy. Tam to šlo možná pořešit takhle. Co se ale týče třeba té harcovnické jízdy, tam jsem fakt jako spokojený. V podstatě jsme si dali na budku mezi sebou a já jsem měl dokonce i větší úspěchy. Na druhou stranu se bakterický urození jezdci, výborná práce, jako co se týče jeho kavalérie, tak ta velela, ta uhradovala pěkně, pobyla mojí kavalérii a hledali si pěkně prostory do mých zad. Nakonec ale pěchota vyhrála zase tuhle tu bitvu, ty námezní jsou luxusní, libijská pěchota se rovná vlastně toraxům, šermířům. Ty píky byly nepříjemný, i obzvláště jak to vlastně používal, že podporoval zafixovaný jednotky pěchoty, tak to bylo pěkný, věřím, že kdyby náhodou třeba i věřil, že vyhraje na meče, na šermíře, tak tam možná ještě nechá ty píky, takže si bude krýt jenom záda. Taky možná možnost. Ale jako není to úplně marná armáda, dalo mi trošku zabrat, byl to malinko voříček, ale nevadí, myslím si, že bitva to byla právě naopak pěkná, tím, že jsme měli různý mixy armád a bylo to v tom i trošku napínavý. Byly si armády podobný, akorát ty meče prostě vedou, plus, jak říkám, ty chlapci je vždycky super mít nějaký dvě elitní, třeba tři elitní jednotky, které vám to pokryjou. V jeho případě to byly spíš právě ty katafrakti, ale nasadit se mu podařil vlastně jenom jedni ty druzí 16 kilů, ty se moc nezaplatili. Každopádně vám děkuju moc za sledování, mějte se zase někdy u něčeho dalšího a ať se daří.